Čaukovičky, vítejte v dnešním videu a v dnešním videu si uháčkujeme tuhletu krásnou čerpapričku. Je to návod pro začátečníky a je to fakt jenom na chvilku. Tak pojďme na to. Co na to budeme potřebovat? Přízy Himalaya Dolphin Baby tmavě zelená, přízy Himalaya Dolphin Baby červená, nůžky, označovátko, jehlu a háček do velikosti 4,5 mm a ještě výplň. A pojďme na to. Jako první budeme začínat s touhle tmavě zelenou a uděláme si 4 řetízková oka. 1, 2, 3, 4. A teď do každého uděláme jeden krátký sloupek. 1. Tak. A když to máme, tak teď přijde asi to nejtěžší, co na tom bude. A to je, že do každého vlastně blíž. Vlastně jak máme tu stopku, tak teď si píchneme vlastně tady do tohohle, vlastně máme to takhle, a teď si píchneme tady do toho, co máme takhle na boku, a do ní rozšíříme. Teď si to otočíme a najdeme si další a píchneme si do dalšího. Vlastně tak, aby nám to vzniklo okolo takový kroužek. A takhle to uděláme celý dokola. Tak, jakmile to máme takhle celý, tak teď si budeme měnit barvu na červenou. Takže si to vlastně takhle píchneme do teďka dalšího. Vlastně dalo by se říct, že to je takový magický kroužek se štěpkou. A teď my do toho vlastně prvního v tom kroužku, tak do ní píchneme. Dáme si náček do přízy a protáhneme to tak, aby se vám to nevyvíklo z toho háčku. A teď uděláme tou červenou, prostě to jenom nabereme a protáhneme. Tak, teď si ustřihneme zelenou. A je to vždycky radši svazuje, ale je to na vás. Ale je lepší to svázat, aby se vám to vlastně nerozpádaly ty dvě barvy. Takže svážím. Tak. A teď budeme dělat okolo vlastně krátký sloupky. Takže jeden. Teď jsem to tady pokazila. Do toho prvního si dáme označovač. A jdeme celý okolo. Takže 2, 3, 4. Mi to dneska nějak nejde. 3, 4, 5, 6 a 7.
teď máme toto a půjdeme ještě půjdeme ještě 3 řady krátkých sloupků. Pardon, 4 řady krátkých sloupků. Nebo 4 až 5, podle toho, jak to chcete mít dlouhý. Já udělám 5, ale můžete klidně udělat 4. Tak jo, teď dohromady máme 7 řad a my jdeme teďka na 8. řadu. 8. řada bude následující. Budeme dělat jeden krátký sloupek a poté jedno ubírání. A takhle to půjdeme celé dokola. Takže jeden krátký sloupek a jednou ubereme. A takhle půjdeme furt dokola. 9. řada budou prostě krátký sloupky. Takže vyndáme značovač. Budeme dělat jenom krátký sloupky. 9. řada bude stejná jako jedna, co jsme měli předtím. 9. řada budou 2 krátké sloupky, jedno ubírání. Tak já nyní si naši čili papričku vyplníme. Což znamená, že prostě tam dáme výplň. Je na vás, jestli to tam dáte až teď, nebo ještě předtím, ale já to vždycky většinou dávám až teď. Mi to tam nejde narvat nikdy. Takže je lepší to tam dát předem. Já si pomůžu háčkem. Je na vás, jestli to chcete mít měkký nebo tvrdý, je to na vás. Já si to dělám tak středně, aby to zároveň nebylo moc měkký a zase ne moc tvrdý. Takže tak si uděláme. Teď uděláme poslední řadu krátkých sloupky. Teď si to můžeme naposledy dovicpat, pokud chcete. Jestli ještě dovicpu tady tu špičku. Já si prostě teďka musím pomáhat háčkem, protože ono, jak už je to úzký, tak to nejde. A teď to budeme sešívat. Ostříněte si radši delší kus, protože je to prostě lepší. Tak, vezmeme si jehnu, navlíkneme si to do toho. Tak a sešijeme si to. Tak a táhneme. Teď to prostě někam prostrčíme. Tak střihneme a zastrčíme. Tak a máme ji hotovou. Takhle dopadla a za mě je hodně hezká. Určitě, pokud se vám tenhle návod líbil, tak zanechte like a odběr, abych věděla, že vám točit víc takových návodů. Tak čau.